OK, takže jsme na ostrově, zajímavé. Jsme na ostrově a musím říct, jak to náhodně generuje tu mapu, tak občas skončíte s takovýma šílenostmi, jako je, že třeba máte jenom takovýhle ostrov. A tady je druhý ostrov, a tady je třeba třetí ostrov. Hele, absolutně nemám šajna, jak se to hraje. Já vůbec nevím hlavně, co my musíme stavit. Že? Vím, že potřebujeme cely. Nám přijdou nějaký vězni. Že? Takže 8 vězňů musíme 8 cel. Pak to chce určitě někde, kde se budou moct sprchovat. Pak tu máme jídelnu, tam musíme mít kuchyň. To samozřejmě nejde nemít kuchyň, když máme jídelnu. Potřebujeme kancel pro toho našeho ředitele. No, dobrá, dobrá. Místa. Ale uděláme to takhle a pak to rozsekáme na malé kousky. Ještě budeme potřebovat nějakou tu místnost na ten generátor, že jo? Rozvody. Necháme tam malou cestičku, ať se tam dá chodit. Kde uděláme ale umývárny. To jako budeme stavět stejně jenom tohle teďka do začátku, ale ten tak jako do budoucna. Dej jim to do cely. Mně se líbí víc představa umývárny takhle jakoby společný. Teda jako ne, že by se jako mně osobně to líbilo, ale v rámci nějakého realismu. Můžeme rozšířit tohle z toho a z toho může být jídelna, že jo. Tak a může tady být kuchyň takhle nějaká. Ale víc vězňů se sem stejně nevleze. Co jen potřeba dál? Ten kancel, co? Kurník, šopa. Kancly, no já bych je chtěl mít pohromadě, že jo? To by bylo takový jako ideální. Dáme to betonový. Dáme to betonový. Tady máme ty velký vězeňský dveře. Bum, bum. Vězeňský dveře malý. Bum a bum. Vybalovat, vybalovat, hybaj, hybaj. Co já potřebuji? Vodárnu a trafostanici, že jo? To potřebuje mít kolem sebe trošku místo, že? Kurňa, to tam nedáme. Jako teoreticky by to nebyla špatná dovča, jídlo pětkrát není, kolem jsou ostali lidi, které zajímá, jestli jsme v pohodě, vyvej snahu nás nerozrušovat, to je přesně opak toho, co mám v práci. Cože to vlastně máme dělat? Společnou celu, sprchu, dvůr, kuchyň, jídelnu, dva strážné, dva kuchaře. Objekty. Budete potřebovat, jo, cely vlastně bychom měli asi prvé, místnosti, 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 cela. Dá se udělat tohle? Jasně. Cool. Jo, potrubí z vodovodu. To bude stačit asi udělat široký, podobně jak je tady ta elektřina, že jo? A malý trubky pak k záchodům. 2 hodiny, už jsou tady. Už přijedou Italové. Budeme takový trošku jako free vězení. Předsedo, já žádný Italy nezvala, jaký pak, co pak. Přijedou, zalezu, zamknu a fertik. No, si myslím. Jo, tady akorát vadí, že se nemůžu dostat do jídelny. Což je v pohodě, protože žádnou nemáme. Sprchový sloupek. Oh, to jsou takový ty, jo, to je jak v tom, jak se to jmenuje, ve skále, v Alcatrazu, že jo, takhle. Pak můžeme udělat pšu, pšu, pšu. Ještě to chce nějaký ten odtok, co? Bude stačit takhle? Ještě tady uděláme. Tam musí být u každého, u každý té hlavice, tam musí být tahle malá. Tenhle malý šmejd, co? Tady mi dejte asi světlo, není nic horšího, než jít na velkou a ve tmě se snažit zjistit, jestli už je to dobrý, nebo jestli ještě musíte utírat. Musí postavit dvůr. Jak je definován dvůr? 5x5, aspoň za jedněmi dveřmi. To je debilní dvůr. Dáme tady dvůr. A to stačí asi obehnat jenom plotem, ne? Brána, která se skvěle hodí k plotům, které mohou otevírat jen stráže. No, ideální, ale uvidíme, zkusíme. A nebo to mohlo být takhle bez toho? Co? Všichni tam vyšli. Tvo, dáme jim tam reflektor. A musíme udělat ten kancel. My to můžeme asi rovnou přiřadit teda jako místnost, že je kancelář a ono nám to pak vyfiltruje ty objekty. Cože tam potřebujeme do kanceláře? Minimální velikost 4x4, psací stůl, kartotéku, věšák na kabáty. To je super, to tam dáme. Palandu, vězni, počkej, jako fakt? To mi nikdo neřekl. To se zdvojnásobí kapacita? To je dobrý. Teď se budou sprchovat. Asi by to chtělo uklidit, co je to pěkný humáč. Teď uvidíme, jestli fungují sprchy. To je voda, ne elektřina. To je voda? To je voda. Fakt, že jo? Je počkej, to je voda a tady máme elektřinu. No jo, já to prohodím. Vole, to je elektřina.
Hele, já vím, že tu hru neumím, ale až tak tragický to není, jako, že bych nepoznal elektřinu od vody. No vidíte, to už uvařili, nějaký blivajs. To je pak nějaká žampionová polívka, tady nějaký špenát nebo co, já vím. Dobrý, jídelna funguje. Cool. Já teď jdu na dvůr. Strážný je odvážný, to se mu musí nechat. To mi někdo řekl, tady takovou... Uklíte jim ty cely, to je nechutný. Ježišmarja, ta umývárka. Asi můžeme začít pomaličku stavět i to druhý křídlo, ne? To znamená, že mi dejte základy betonovou, děkuji. Jste si vybrali hoši blbou věznici, tady to bude chvilku trvat, než vám zpřístupním nějaký rodinný návštěvy. Jako jediný, co mě tak napadá, že tady bychom to mohli rozšířit ten ostrov a udělat tam nějakou návštěvní místnost či co. Musíme dodělat hlavně tohle, ale... Takže můžeme... Dá se tady nějak kopírovat? Klonování. Tahle dáma je nějaká rozbitá. Evidentně něco bere. Jop. A něco hodně kvalitního. Chtěl by to detekční rámy. Ty vole, no jo, nebo se nám sem dostane, někdo nám tady propašuje postel. No co je tohle? Tvůj správce má na vězně uklidňující efekt, to je super. Přijde tady vykřičník, ale to mi nepřijde moc uklidňující. Mě to rozhodně neuklidňuje. Hurá. Tak, jo. Místnost. Ošetřovna. Jak to tady dáme? Já bych normálně byl pro něco takovýhleho, jak budovací hluva. Ježíš, co tady děláte? My chceme rekreaci. Rekreace bez legrace. Nechcete odníst ty trubky? Přijde mi, že to můžou použít proti nám. No a my tady budeme moci tedy vytvořit koridor od toho vstupu. S tím to uděláme jenom takhle. Tak a my to pak prodloužíme tady. Tady bude pak místnost pro návštěvy. Tady uděláme to, velký dveře, mříže. Tady uděláme taky mříže. První návštěvníci nám dorazí. OK, jsme to tady trošku nevychytali zeď. Wow, se nám nějak zvedá nebezpečí. Ježišmarja, rodina, no to se jim nelíbí, zuří, pokud že nemají rodinu a nemají rekreaci. No tak rodinu už teďka mají, to už jenom bude muset, to je otázka času, než se tady všichni vystřídají, že jo? A pak rekreaci, no, to bude muset někde ještě postavit. Možná to bude chtít další sporák, ne, pro ně. Kdy je večeře? Za 3 hodiny tu slaninu musí mít hotovou. Jednací místnost hotová. A kdy se budou podmínečně jako propouštět? Je to v programech? Slyšení před komisí, tohle. OK. Spustit. Ale prostě tu sprchu neuklidí. On tam chodí, ale on ji neuklidí. Proč ji neuklidí? Protože asi nemá tu uklidovou místnost, nebo... A ti ji uklízeli doteďka. No, ale jde o to, že oni uklízejí. Jo? To je to, oni uklízejí. A jenom něco. Ale vypadá to, že uklízejí čím dál tím míň. To je pravda. A máme slyšení, někoho nám propustí. Tenhle, Bolton, si stěžuje na... Hele, ty vole, si stěžuje normálně, že dostaneš pendrekem. Nebo si vezmeme ponožku, dáme do ní kostku mídla a večer tě přijdeme navštívit. Jo, hele, uklízeči vybrali veškerý ten a začali něco uklízet asi. Něco uklízejí, ale furt je tady bordel jako svině. Donesli ti akuvrtačku. Ty šmejde. Lžíci, akuvrtačku a alkohol. Ty vole, rovnou je zabásněte, ne? Tady dáme novou tu, tady dáme prádelnu. Já ale přemýšlím, že tady bych, já bych chtěl udělat takový ostrůvek a tam bude samotka. A teďka přemýšlím, jak uděláme prádelnu. Tady necháme tohle volný, to bude pak moc pokračovat dál. To oni lítají ty návštěvy i vrtulníkem, jo? Ty kráso. To jsou nějaký zbohatlíci asi, ne? Kdeže byly takový ty sezení jako ve stylu na tu odvykání drog a podobně? To bylo v těch společenských místnostech, ne? Že se tam dali akorát židle nějaká, oni tam se pak setkávali ve vybraném čase. Můžeme už přiřadit někoho? Jak to teda probíhá to? Jo, oni tady jsou. Trish a Jay se učí vařit. Přišel i Robinson.
Vidíte to? Přesně takhle se to nemá dělat. Nesmíte pokládat potraviny na zem. Jo, on učí bezpečnost a hygienu, on to názorně ukazuje. Brambory na zem nepokládejte. A když už je budete pokládat na zem, ujistěte se, že to pak budou žrát vězni. A sakra. Jak je potřeba velká ta samotka? Stačí 1x2 samotka? To je samotek. Asi víc, než potřebujeme, ne? Přemýšlíme si to neskrátit prostě. Je zde vyložený něco jako most, anebo... OK, takže budeme muset jakože simulovat most. Co tam postavit cliff edge? Jak to funguje? Wow! Zkusíme, uvidíme. Takže jako přesto se nebudou moc dostat. To dělám blbě. Ne, jsem to zkazil. To zkažené. Hele, nevím. Tak, naše samotka se dělá. Výborně. Tady jsem to postavil blbě. Left click to add doors. Já nechci přidávat dveře, já to chci odebrat. Jak to odeberu? Hele, nepískej si a řekni mi radši, jak to odeberu. Ti dám pískat si. On je to braný jako zeď, Jsem přemýšlel, že tady by mohla být márnice. Když tady bude kaplička, tak to bude ideální, co? Kaplička, to je hezký, ale ještě tam nemáme elektřinu. Altiar? Počkej, altiar je... To je stejný, okej. Ne! Ne, já to nemám vystředěný. Proč mi to ta hra dělá? Koberec? Nepotřebujeme. Teda doufám. Evidentně potřebujeme. Shit. Proč musíš být politicky korektní, hro? Cigára! What the fuck, co se tady stalo? Cože? Než? Alkoholik zabil právníka, který jednal o jeho podmínečném propuštění. Jsem zvědavý, jestli ho propustí. Ještě by to chtěl dát žraloky kolem. Tam není ten pavement, já věděl, že jsem... Ježí, doufám, že nes... ty dveře. Ne, proč ty dveře? Tohle tam chci. A dej tam zpátky ty dveře. Jo, on zboural kompletně všechno. Na druhé straně planety, tam měl někdo barák a on ho zboural. A teď tu všichni zahynem. Jednou budem dál. On mi tam dělá bordel, ten šmejt. Jak na něho, když mi tady vylomil záchod a všude. Jenže chlapec neví, že ty dveře jsou vodotěsný, než se tam utopí za chvilku. Musí tam poslat policajty nějak? Tak. V pořádku. Zmlaďte ho pořádně, budejte. Ten ho s tou injekcí jde zabít a jako dorazit, anebo... Intelligence. Co je tohle? Jo, tohle ukazuje potenciální nebezpečí, co se kde dá jakoby sehnat asi. A tohle se ukazuje, co jsme kde za tu určitou danou dobu našli, objevili. Co dál? Co tady za místnosti ještě? Knihovna. Budeme muset cenzurovat tituly. Aby tam nebyl pak nějaký článek ve stylu 10 způsobů, jak utéct z vězení. Číslo 5 vás šokuje. Já můžu upgradeovat ty cely. A můžu z těch cel udělat dormitory z každý. A můžu tam dát palandy. Tak zdvojnásobíme kapacitu, aniž bychom se museli nějak extra rozšiřovat. No, já bych to viděl tak, že pak, až se budeme rozšiřovat, což by mělo být asi hodně brzo, když jsme v minus 800, tak se budeme rozšiřovat sem. A nebo to prostě necháme takhle malý ostrovní vězení, to je taky možnost. Já nevím, mi přijde, že ten fór je v tomto se pokusit vměstnat do toho, co máte a s čím můžete pracovat, minimálně to třeba trošičku nějak rosto. A ne, že si tady takhle jako dělám zem a nazdar. To můžu hrát normálně jako. A pak, že vězení slouží k nápravě. Tihle dva se tady zhoršili. By se mohli nastěhovat k sobě, ne? Ten Nash a Kern a byli by spolu. Počkáme, až se proberou. Hokus pokus. Tady ty tři strážní dělají jako co? Oni to prostě neodnesou. Ale jsme v plusu. Juhu. Možná by to chtěl přijat nějaký sprchy, ne? Protože někteří tady chlapci musí čekat. A nebo se vtěsnat pod jednu hlavici. Jiným to zase asi vadit nebude, že se tam musí trošku mačkat.
Už začíná být trošku naplněný. Uděláme okno tady. Budou koukat na rodinku. A já tady potřebuji udělat jeden ten kancel. Ještě na ty kamery. Cigára. Na samotku s tebou. Fakt jde na samotku? Za cigára? To je drsný. Ty chceš napojit určitě na... To víš, že tě napojíme napřímo, nebo dostaneš šťávu. Jo, potřebujeme nějakýho hlídače. Najmeme někoho novýho. Má special training. Takže to funguje. Dobře, takže se to vyplatí dávat na takový ekologický místa, řekněme. No tak to jo. Teď vidíme všude a všechny. Už tady nějak plno, hele, čeče. To se prohledávají neše. Máme tady drobný problém asi s drogama. Jo, oni dělají jaký jako pomocní práce. Jakože uklízejí ty táci, sbírají je, dávají je do dřezu, tady jeden to meje, nebo pak nosej tam ty hrnce a ty táci s těma jídlama. Je super. Jo, skvělý, dejte feťáka na práci s cirkulárkou. Výborný nápad, hele. Jak prošel tím kurzem? 5 vězňů říká, že o ně dobře postaráno. V našem krásném vězení. Vidíte to? Jak se o ně hezky staráme. Tohle co dělá? Proč to chvilku funguje, chvilku nefunguje? 1, 2, 3, 4, 5, 9. Nepojme jich to 12 náhodou? 8? Tady stejně to je jenom slyšení o předběžném propuštění, co tady se kdy stalo. No, akorát jednou zabili právníka, to je v pohodě. Tady kamery nemusí fungovat na 100%, že? Yikes! Pero! Jesus! McAvoy! Toho strážnýho zmasakroval perem. What? 6 mobilů a zapalovač. Ty vole, Evoy se dostal do maximální ostrahy. Tohle vězení jako dělá z těch lidí spíš zvířata, tyjo. Tři lidi s maximální ostrahou tady už. Co tady máme? Tady jsme našli mobily? Jo, oni je sem házejí ty mobily. To je jako sem přijede člun. Hodím se mobil. To je dobrý. Oh, můžeme postavit sochu naší. Ty vogo, ok, to postavíme. Na dvůr. Ale jinak vypadá, že to je dobrý. Jinak to vypadá, že to je asi v pohodě. Dokonce jsme docela slušně i v plusu. Každopádně, naše vězení je úspěšné. Vězení je v plusu. Různé neplechy tady okamžitě potíráme, takže známé firmy si na nás nepřijdou. A vězni se učí, pracují, vězni propouštíme. Tady dál, co? Dál by se už jenom rozšířovalo vězeníčko, to už bychom museli udělat další nějaký ostrov tady a postavit další křídlo. Jenže s dalším křídlem to už by se pojilo zase další kuchyň, další jídelna. Tu je zbytečný už. Válí se vám tady slanina, hoši. Zvedněte si ji.